pátek 4. února pořádalo kuřimské občanské sdružení Orel tradiční ples. Hrála zde jako v posledních letech vždy kapela Františka Hasoně, která udržovala stejně dobrou náladu a pohodu, jako vyvolalo vystoupení taneční skupiny Eirid z Tišnova, kteří předvedli irské tance. Se va.
Tombola byla opět nabitá cenami, i když je dnes stále těžší pro pořadatele nejen tohoto plesu, ale i všech takových podobných kulturních akcí, její obsah zhánět. O to více je třeba poděkovat sponzorům. Pořadem plesu provázel konferenciér Milan Krejčí.